Ahoj, buď ti mocně požehnej, tak tohle video dělám pro tebe, aby ty si dnes mohl nebo mohla slyšet Boží pravdu, která změnila moje srdce a můj život. A já jsem chtěla říct, když se dějou u Bennyho jakýkoliv akce, nebo na Facebooku ve světě, když se něco děje, tak každý o tom ví, každý to řeší. A já bych sem chtěla dnes odhalit jednu Boží pravdu, která změnila historii světa. A ta historie je Pán Ježíš Kristus, který zemřel za tebe a za mě, který vzal každý hřích za tebe a za mě, který prolil svoji svatou krev a oddělil tě od každého prokletí, od každé temnoty, která tě ničí, boří a zabíjí. On dal za tebe svůj život. Haleluja svatý. On dal za tebe svůj život. Od třetího dne vstal a čeká na každý srdce. On třetího dne vstal a čeká na každý srdce, až ho přijme. Jedinýho pravýho Boha, Pána Ježíše Krista. Není to žádný náboženství, nejsou to žádný pobožní víry, ale je to jediná víra, živá víra v Pána Ježíše Krista, která tě dokáže uzdravit, vysvobodit a dát nový život v Kristu Ježíši. On čeká na každý srdce, na každý, aby se ti mohl dát spoznat. Víš, já ze začátku, když mi mluvili o Bohu, tak já jsem se strašně smála, já jsem tomu nechápala, já jsem se jim smála, že jsou pobožní, ne? Že chodí někam prostě do sboru a tam dělají haleluja a tady ty věci. Ale vnitřně jsem si říkala, já jsem zvědavá, co tam oni dělají a vlastně, co to jsou za zázraky, ne? Tak jsem se prostě musela jít podívat. A já jsem to nebrala jakože úplně jakože fakt, prostě jenom zvědavost, ne? Když ti řeknu, tamhle někdo kouzlí, blbost, jo, tak půjdeš se podívat. A já to takhle měla prostě, takým postojem, že jdu se jenom podívat, že co? A šla jsem prostě do té církve a cítila jsem Boží přítomnost a já nevěděla, že to je ještě Boží přítomnost. A když se tam jeden pastor za mě modlil, už takhle položil ruku a modlil se, já jsem cítila, jak mě něco uzdravuje, jak se ze mě něco vytlačuje, jak prostě úplně ze mě všecko padá, co jsem v životě prožila, prostě ať to byla rakovina, vztahy a rodiny, problémy a všechno. A nemohla jsem dýchat a zašla jsem brečet a on se mě ptá, chceš přijat Pána Ježíše Krista? A já říkám, jo, chci, protože jsem cítila, že prostě opravdu vnitřně něco se děje. Tak jsem přijmula Pána Ježíše Krista skrze ústy, skrze modlitbu. A prosila jsem ho, aby mi odpustil jakýkoliv hřích a že jsem mu přijmula jako svého pána, jako svého spasitele do svého života. A ten pastor mi ještě říká, podívej se na tu zeď a tam byl nakreslený takový velký pták a on říká, vidíš ho? Já říkám jo. A on říká, jsi volná, běž. On říká, jsi volná, běž, každý řetězí, každý pouta, všechno spadlo ve jménu Ježíš. Dneska je to 4 roky a jsem to já, která pomáhám lidem a modlím se za lidi, kteří potřebují uzdravit, kteří potřebují vysvobodit, kteří potřebují pomoc. Víš, ono to není jen tak nějaká víra pobožná, není. Já se ti snažím vysvětlit, že on je živý Bůh, který se chce dnes dotknout svýma svatýma rukama na tebe. Třeba si prožívala ve svém životě hodně špatné věci, ať je to muž nebo žena, a neseš si to až doteď. Třeba máš prostě ve svém životě problémy v manželství a nebaví tě život, nebo ti někdo odešel a jsi strápená, jsi zničená a říkáš si, už nevím kudy kam, už není náděj, už není cesta, už nemůžu. A on dnes říká skrze mě, haleluja, dcero, přijď, chci ti dát požehnání, chci ti uzdravit, chci ti dát nový život, chci ti dát dokonalý život, miluju každýho, nemiluju hřích, ale miluju tebe. Chci tě dnes, aby ses mi odevzdala, abych tě mohl požehnat, aby jsem se ti mohl dát spoznat. On je živý Bůh, který uzdravuje. Žádný Bůh tohle nedělal. Žádný Bůh nevstal z mrtvých, tak jako náš Pán Ježíš Kristus. Haleluja. A já ti ženám, aby si i ty otevřela svůj život. Můžeš mít auto, peníze, můžeš mít děti, můžeš mít cokoliv, ale pokud nemáš víru v Pána Ježíše Krista, živou víru, která dokáže změnit člověka, nemáš nic. Každý na Facebooku ví, jaká já jsem byla, ale když jsem přijmula Ducha Svatýho, tak jsem přestala dělat prostě věci, které dělá každý člověk ve světě. A není to o tom, že jsem dilino, ale je to o tom, že Duch Svatý začal ve mně žít a začal mě vést do jeho dokonalosti, do jeho pravého života od počátku světa. Od počátku světa, když prostě Eva zřešila, tak ten pád přišel na celý svět, ale skrze jednoho člověka přišlo vysvobození, přišlo moc vysvobození z moci satana, který tě drží v každý oblastek, ať už to jsou fety, alkohol, ať už je to jakákoliv pobožná víra, ať už je to jakákoliv závislost, ať je to jakýkoliv trápení, který tě ničí ve tvém životě.
Ale Bůh dneska říká, přijď a já ti chci dát život, já ti chci ho dát, já se ti chci dát spoznat. A já prosím ve jménu Ježíše Krista, pokud jsi na tom místě a posloucháš mě a máš ve svém životě trápení, ať je to jakýkoliv, tak přijď dnes a Bůh tě chce požehnat, on se ti chce dát spoznat, on chce svoje služebníky. On je hoden chvály, on je hoden veškerý chvály a slávy. Není to samozřejmost, že ráno staneš a že se probudíš. I ty jsi samotným zázrakem, že on tě tknal v matčině lůně. A už to je zázrak. Už to je zázrak, haleluja svatý. Víš, třeba si říkáš podle sebe, já úplně vnímám, že Bůh chce uzdravovat. Že Bůh chce se ti dotýkat a žehnat. A já ti žehnám moci Pána Ježíše Krista, aby přišlo uzdravení na tvůj život. Aby přišla pravá víra do tvýho srdce a poznání živého Boha. Horaba šataraba santaraba sája. Žehnám ti, aby tvoje srdce bylo otevřené pro Boha. Aby přišel život. Aby přišel život ve jménu Ježíše Krista. Horaba santaraba sa, nestyď se ozvat. Když budeš potřebovat cokoliv, prostě ozvi se, můžeme si zavolat, můžu k tobě přijet. Chci, aby ty si byl uzdravený, chci, aby ty si poznal živý dotek. Protože bez toho živýho doteku nedokážeš nic. Můžeš mít auta, peníze, cokoliv, ale bez něho si prázdný. Vnitřně tě nenaplní ani sex, ani alkohol, ani nic v životě tě nedokáže naplnit, tak jako živý duch Boží. A já jsem do něho zblázněná a miluji ho celým svým srdcem a chci sloužit a budu ještě víc, i kdybych měla pro celý svět být ten největší blázen. Tak vzývám jméno Hospodina, haleluja, a budu, protože chci, aby se dotýkal Hospodin skrze mě dalších lidí, aby i další mohli poznat svého Boha. Však je to největší poklad na celém světě, kolikrát jdu stezka a říkám si, Tome, však Bůh žije, hej, normálně Tome, Bůh žije. A začneme se úplně svát a začnu zvát, Bůh žije, Bůh žije. A cigáni na mě koukají a potom jdu stažkama a domysl se a říkám si, Tome, Duch Boží fakt žije. Tome, my máme fakt živýho Boha, který mě miluje, který mě vysvobodil. A já si to nepřeju i pro moji rodinu. Není to žádný, že jsi blázen nebo prostě něco podobného, ale je to prostě vztah. Je to živý vztah srdci k srdci. Třeba si říkáš, já věřím. Já nemusím nikam chodit, já věřím. Ale jak můžeš věřit někoho, koho neznáš? Jak můžeš milovat někoho, koho neznáš? Bůh říká, budeš mě milovat a budeš ve mně věřit, budeš dodržovat moje přikázání. Haleluja, jsi svatý, Pane. Jsi svatý. Hřích je to, co ti přináší prokletí do svého života. A taky jsem chtěla říct ještě to, že víš, v mém životě prošly lidi, miliony lidí. A spousta lidí před mýma očima byli uzdraveni, když jsem jim říkala o Bohu a o tom uzdravení, vlastně o jeho slově a že on je. Ale taky spoustu lidí prošli před mýma očima a třeba odešli, anebo prostě dopadli hodně špatně, ale před mýma očima já vím, že Duch Boží uzdravil ty, co chtěli a nezatvrdli srdce a pak přišli lidi, byla skupina lidí, kteří prostě odešli třeba z toho světa, nebo se jim stalo ještě horší věci, protože zatvrdli srdce a nechtěli přijmout Pána Ježíše Krista. A já jsem tady proto, abych sloužila lidem, aby si mě Bůh mohl používat, abych mohla sloužit v jeho Boží vůli a v jeho pokoře. A tohle video jsem chtěla udělat už dávno, ale vždycky jsem čekala na Pána, aby on si použil moje srdce. Víš, Duch Svatý je dokonalá. Nejdokonalejší věc, kterou ty v životě můžeš mít. On tě chce uzdravit, dát ti nový život. Dát ti něco, co jsi v životě nezažila. Nic tě nemůže tak naplnit, ani uzdravit. Nic, ani žádná víra, ani žádná máma, ani žádný člověk, ani dítě ti nedá to, co ti dá Duch Boží. On kdyby nebyl, já bych nedokázala věřit. Já bych nedokázala se změnit, nebo prostě opravdu milovat to. Ale já vlastně miluju něco, co nevidím, protože on se mě dotýká. Protože on mě proměňuje moji mysl. Protože on je ve mně. A on je živý Bůh. A já ti žehnám v jméně Pána Ježíše Krista, aby i ty si poznala živýho Boha, aby i ty si odvrátila se od každého prokletí, od každého života, prostě ve kterým ty bloudíš a nevíš kudy kam a nemáš východisko. A myslíš si, že když prostě budeš si dělat opravdu třeba TikToky na Facebook, nebo prostě já nevím, chlapi, když budou střídat ženy, anebo budeš fetovat, anebo prostě chlastat, chodit si na zábavy a ukazovat svoji vnitřní, nebo vnitřní, to se jakoby takovouhle krásnou, tělesnou, takže zvítězíš, nebo že to někam dotáhneš, nebo že budeš něco mít, ne. Vnitřní krása, která vychází z tvýho srdce, dokáže dát život.
A to se stává, když přijmeš modlitbou a vyznáš ústy Pána Ježíše Krista, tak z tvého srdce vychází život a může to jít i na tvoji rodinu, na tvoje děti. Bůh říká, že on trestá až do čtvrtého pokolení, až do čtvrtého pokolení skrze hřích. Ale ty můžeš být dneska ta, co to může zastavit jméně Pána Ježíše Krista a může zlomit veškerý prokletí nad sebou i nad svýma dětmi a může začít nový život, protože on je jediná cesta, pravda a život. A já ti to žehnám mocně jméně Ježíše Krista, aby každý pochybnosti o tom, že on není, aby to bylo nad tebou zlomeno, aby si našla celým svým srdcem a nenechala si se klamat od ďábla, protože ve světě dnes jenom samá závist, samý zlo. Rodina se nenávidí, ve světě nenajdeš nic, ale u Boha najdeš všechno. V jméně Pána Ježíše Krista to prohlašuju, to vítězství Boží nad tvým životem a já ti žehnám, aby i ty si mohl být Božím služebníkem a požehnáním pro národy a mohla si zabírat do lidí do Božího království, protože v něm je všechno, co každý z nás potřebuje. V jméně Pána Ježíše Krista. Amen.